Tak já jsem si všimla, že jak přišel podzim, tak jste se začali hrozně moc vracet k našemu článku o jednoduché čelence. A tak mi to tak přišlo, že byste se docela chtěli o tom pletení dozvědět něco víc a možná se i něco naučit. Takže jsem se rozhodla, že udělám tady takovýhle jako video, kde vám ukážu, jaký je nějaký moje pletací nářadí a jaký mám finty. Na to naučit se plíst rychle, protože já nejsem žádný profík, takže neumím žádný super vzory a všechno, co jsem se naučila, umím z YouTube nebo z telefonátů s mámou, když jsem se někde zasekla. Takže bych vám chtěla ukázat, jaký mám jehlice, jako používám vlnu. A tak bych vás dneska chtěla naučit jednoduchou pletenou šálu, kterou jste mohli vidět třeba na Instagramu. No a tak abych pořád nemluvila, tak se do toho asi vrhneme, ne? Tak první vám ukážu, jak vypadá moje pletací nářadí, nebo jak se to tak dá nazývat. Já mám tady takovýhle košík, který jsem si koupila na Blešáku a ušila jsem se na něho takovýhle jako potah. Ono to teda vypadá jako hrozný klišé mít ty kloubíčka v košíku, protože to je na všech těch fotkách z Pinterestu a v různých jako časopisech. Ale ono je to fakt docela praktický, protože ty vlny se do sebe nezamotají a jsou takový pěkně naskládaný na sobě. Takže to jsem si pořídila. Mám různý tloušťky vln, o kterých vám asi řeknu, ale za chvilku. První vám ukážu, jaký mám jehlice. Já mám docela ráda takový ty jako hodně tlustý, robustní, jak se říká, čanky, pleteniny. Takže u mě nenajdete menší jehlice, než jsou tyhle, což je číslo 7. A s těma jsem upletla právě třeba tady tu jednoduchou čelenku, kterou jste mohli vidět na blogu. A nebo vlastně i tady tu Baby Blue čelenku s copánkem, což je další vzor, který jsem vás na blogu učila. Na tady ten copánkový vzor potřebujete ještě cable needle, to vypadá takhle. A je to vlastně super jehlice v tom, že se s ní dají super ty oka jako držet a přidržovat, různě překrucovat a tak. A dá se s tím tvořit strašně moc super věcí. Takže já doufám, že se s tím naučím ještě něco víc, než jenom tady ten copánkový vzor. Potom asi moje úplně nejoblíbenější jehlice jsou tyhle, což jsou číslo 12. Můžete vidět ten rozdíl. No a s těma jsem upletla právě třeba tu kruhovou šálu, kterou jste viděli na netu. To tahle. Takže už můžete vidět, že ten rozdíl je jako docela velký. Za prvý jako i v té vlně a za druhý v té velikosti těch ok, o kterých vlastně rozhoduje ta tloušťka té jehlice. A myslím si, že ta 12 je super. A teď jsem si koupila ještě 20, což jsou takový už jako hodně tlustý jehlice. Když to takhle jako porovnáme. A já si myslím, že by s nima právě mohlo být super plíct něco takového hodně jako robustního, jako jsou třeba deky nebo povlaky na polštáře, který jsou teďka docela trendy a fakt se mi docela líbí. Takže bych chtěla je hrozně moc vyzkoušet. Akorát teda je strašně těžký sehnat tlustou vlnu, která není úplně jako umělá, což většinou jsou. To vám asi ukážu teďka. Moje asi úplně nejtenčí vlna, s kterou jsem ale ještě nepletla, je tahle. Mně se strašně líbila ta pastelová barva. A mám ji ještě ve žluté a růžové a tak. Ale je už fakt dost jako tenká. Takže potom je dobrý, když se to dá třeba dvojitě a plete se s tím dvojitě. Podle mě by z toho byla docela pěkná čelenka. Pak je taková jako standardní tloušťka. To je třeba tohle. A ta už je jako docela dobrá. S tím se dá podle mě dělat docela hodně věcí a pletla jsem právě třeba tady tu čelenku s ní. Takže už je taková, že to jde i rychle a není to jako úplně žádná peplačka, což mě baví. No a pak samozřejmě jsou úplně nejlepší tady ty tlustý, což je třeba tady ta černá. A nebo vlastně tady ta jako mramorová, kterou jsem použila na to pletení tady té kruhové šály. Ale tyhle je strašně těžký sehnat a je strašně těžký je právě sehnat nějak, aby měly aspoň trochu nějaké přírodní směsi v sobě. Já jsem si koupila tady tohle klubíčko v mojí oblíbené galanterii v ulici Spálená. Je tam taková malá galanterie, kde jsou dvě strašně milý paní a prodávají tam i tady tu tlustou vlnu. Stojí 100 jedno tady to klubíčko. A je to ze 70% sice akryl, ale má to 25% alpaky, což je taková přírodní vlna. No a tady tu šálu jsem si upletla ze 2 tady těch klubek, což jsou vlastně 200. A udělala jsem si to v barvě, jaké jsem chtěla, udělala jsem si to tak tlustý, jak jsem chtěla. Je to prostě úplně super basic fashion kousek, který vám zabere 4 hodiny vašeho času. A vlastně to je super levný a strašně se mi líbí. Takže to bych vám doporučovala. No a
Dneska bych vám asi ukázala, jak si právě udělat tady tu kruhovou šálu taky z takové tlusté vlny. Je trošku tenčí než ta moje, ale má zase takovou super skoro minty barvu, nebo spíš takovou lehce petrolejovou. A je to jednoduchý, takže si vemte do ruky jehlice, vemte si vlnu a můžeme se naučit, jak na šálu. Tak první si ukážeme, jak nahodit oka. Takže připravíme si vlnu, vezmeme si jehlice a uděláme si takový speciální oko, který vám teďka ukazuju. Stačí vlastně obtočit tu vlnu kolem prstů a potom jako kdyby protáhnout jeden konec tou smyčkou, která vám vznikla. To je takový falešný uzel. Takže ještě jednou obtočíme a protáhneme. A máme oko. To oko navlečeme na jehlici a budeme nahazovat oka. Dáme si tu vlnu mezi ukazováček a palec. Vždycky takhle převrátíme, uděláme si vlastně smyčku a navlečeme tu smyčku na tu jehlici. Takže zase ještě jednou obrátím prsty, navleču smyčku. To je strašně jednoduchý. Ta smyčka je vlastně opravdu jenom jako kdybyste překřížili tu vlnu. A těch ok si uděláme tolik, kolik je potřeba. Já jsem si dala na tu šálu jich 20. Takže vyzkoušíme, jestli to bude fungovat. Myslím, že by těch 20 ok mohlo být docela dobrá tlustá šála. Takže takhle to nahodíme. Ještě poslední 2. Tak teď se podíváme, jak na hladce. Takže máme nahozená ty oka. Vezmeme si jehlice. A takhle, jak kdyby zastrčíme jehlu do toho očka ze spodu. A koncem vlny obtočíme tu jehlici, kterou jsme zastrčili do toho oka. Protáhneme jí tu vlnu. Ještě jednou, takhle podstrčíme, jako kdyby překřížíme ty jehlice. Obtočíme tou vlnou tu jehlici a tu jehlici společně s tím navlečeným obtočeným okem protáhneme zpátky tím prvním okem. Ještě jednou protáhneme, obtočíme a celé oko protáhneme druhým okem zpátky. Tak. Teď se na to podíváme ještě několikrát, už v rychleném záběru. Tohle je vlastně hladce, což znamená, že to vytváří tu hladkou stranu té šály. Je to vlastně ta venkovní strana, ta lícová. A vždycky ji poznáte podle toho, že většinou se hladce začíná. Můžete teda plést i obratce nějaké věci, protože to má takovou zajímavou strukturu. Ale mně se to hladce strašně líbí a přijde mi to strašně jako super vzor. Tak takhle si ty oka ještě víc dopleteme, už jsme skoro u konce. A vznikne nám vlastně první řada. Tak teď si dáme obratce, takže vezmeme si tu napletenou pleteninu. A budeme to dělat obráceně, teďka budeme strkat tu jehlu z vrchu. Ale vždycky zase obtočíme úplně stejně tou jehlou a zase sesuneme to oko. Takže ještě jednou jdeme z vrchu, zapíchneme jehlu, konec obtočíme vlnou a vzniklé oko protáhneme tím původním okem. Sundáme z té jehlice a znovu se zapíchneme, obtočíme, protáhneme tu vlnu tím okem a celé to sesuneme na další jehlici. Takže takhle vlastně přehazujeme z jedné jehlice na druhou ty oka a vždycky k nim vytvoříme další. A je to vlastně to samé, co hladce, akorát obráceně, aby nám to vytvářelo na každé straně svůj vlastní autentický vzor. Tak ještě se podívám na ten rozdíl. Takhle to vypadá obratce. Vidíte, že je takový hrubší, jako rubová strana. Většinou se totiž používá obratce jako do rubu a hladce na líc, takže tohle je ta lícová hladká strana.
A tohle je ta rubová obratce. A máte první 2 řady. Jupi! Tak teď se podíváme, jak tu šálu ukončit. Takže dáme si to z té strany obrácené a uděláme 2 hladká oka. Tohle je první a druhé. Tak a ten trik je v tom, že to první oko, to zadní, přetáhneme přes to první oko. Přes to druhé oko, pardon. Takže takhle jako kdyby nám zbyde jenom jedno. Zase uděláme jedno hladké oko. Zase máme na té aktivní jehlici vlastně 2 oka. Tou druhou jehlicí nabereme to zadní oko a přetáhneme ho přes to první. Přes to přední. Tak ještě jednou. Uděláme jedno hladké oko. Máme na jehlici 2 oka. A to zadní přetáhneme přes to přední a pomůžeme si tou druhou jehlicí. A takhle nám to vytváří takové krásné ukončení, které se vlastně nepáře a které se dá velmi dobře sešít dohromady. Takže tady se ještě podíváme, jak to vlastně vypadá z obou stran. Tohle je ta hladká strana. Vidíte, že je pěkně ukončená z obou stran. Tohle je ta obrácená strana, ta hrubší. A vznikl nám vlastně takový jakýsi obdélníček, když celou tu šálu dokončíte a pak ty strany prostě sešijete dohromady. Tak a takhle pokračujete dál. Hladce na téhle straně, obratce na téhle straně. A až tu šálu dopletete do nějaké délky, která vám bude připadat vhodná, která se vám bude líbit a vyhovovat vám hlavně, tak ji ukončíte tak, jak jsme si ukázali na videu. Vemte si velkou jehlu, sešíte ji dohromady a pak už ji vlastně můžete nosit jako já tu svojí. Tak myslím, že to nebylo tak těžký, ne? Dejte mi vědět dolů do komentářů, jak se vám to podařilo. A tak jestli byste rádi viděli další takovéhle video, nějaký videotutoriály na DIY věci, protože nás to hrozně docela baví a chtěli bychom je dělat určitě víc. Tak budeme moc rádi za všechny připomínky a návrhy. A do té doby asi ahoj a uvidíme se příště.